Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a listček. Včera jsem vám ukázal nový Cybertruck od Tesly. A pokud jste to video viděli, tak víte, že Cybertruck mě ve spoustě věcí natchnul, ale že nakonec jsem řekl, že bych si ho vlastně nekoupil. Že nejsem cílovka, že mě neoslovuje ani design, ani provedení spousty ovládacích prvků a takových těch drobných detailů. A někteří se v těch diskuzích pod tím videem ptali, a co bych teda vlastně chtěl, co by se mi teda vlastně líbilo. A tak jsem si říkal, natočím vám ještě jedno pokračování, ne, nemusíte se bát, můj kanál nebude o elektroautech, necítím se k tomu být erudován, zůstanu svého Apple, cestování, gadgetů a podobně, ale máme tady možnost dneska celý den testovat Rivian, je to R1T, ten původní starší model, teď už představili trojky, že? Ale celý den jsme tady s ním jezdili a protože Rivian je mi velice blízký tím, jak je udělaný, a protože je to vlastně přímý konkurent Cybertrucku, tak jsem si říkal, že by to stálo za srovnání, protože je na tom jednak vidět, v čem je ta filozofie Rivianu jiná, a zároveň je v tom trošku vidět, v čem vlastně ten Cybertruck tak strašně exceluje. Tak pojďme na to. Přátelé, když sedíte v Rivienu, takhle jak tady sedím já, tak máte pocit, že jste v klasickém pickupu. A to je obrovský rozdíl proti Cybertrucku, kde u Cybertrucku máte pocit, že jste ve vesmírné lodi nebo v nějakým futuristickým No, upřímně řečeno tak jako devadesátkově futuristickým prostředí. Zatímco tady, v Rivienu, máte pocit, že všechno je na svém místě, tak jak jste zvyklí, jenom to někdo trošku vylepšil a domyslel. Což mimochodem je za mě asi jeden z nejzajímavějších důvodů, proč vůbec uvažovat o elektrickém pick-upu. To, to jsem vlastně neřekl. A Rivien já chápu jako auto pro mladí lidi, kteří pravděpodobně žijou ve městě nebo na nějakém předměstí a chtějí auto, s kterým budou moc vyrazit do hor, budou s ním moc vyrazit na pláž tady v Americe, budou s tím moc vyrazit, nevím, surfovat, to je tady jako velmi populární, lyžovat, cokoliv, co vás napadne. Necítím to úplně jako pracovní auto, ale cítím to jako takový jako fun auto. Tam mě to osobně připadá nejvíc jako nejlíp pozicovaný a, a vlastně tam mě to oslovuje. Tam bych vlastně byl cílovka, byť nejsem teda jako nejmladší, ale tenhle typ zábavy by mě bavil, kdybych žil v Americe. Takže zatímco Cybertruck je hodně auto na image, ale jsou tam ty pracovní prvky, bez zesporu tam jsou, to auto je extrémně odolný, to auto má na zadu na korbě tři zásuvky, včetně té silné zásuvky. Jako umím si tam představit spoustu jako pracovních nasazení. Hele, tady ten Rivian, který máme půjčený přes Turo, je doslova doničený, skoro se mi chce říct až dojebaný, úplně jako nepředstavitelným způsobem. Jasně, půjčuje se to a víme všichni, jak se lidi chovají k autům v autopůjčovnách ale v každém případě musím říct, že ten Rivian jako nepůsobí jako úplně nejodolnější auto na planetě. Je tady spousta poškrábaných plastů, spousta věcí tak jako trošku vrže a podobně. Hele, tohle v Cybertrucku nemáte. Ono, teda tam skoro žádný plasty nejsou, jo. To je druhá věc, ale, ale tady vidím jako první velký rozdíl. Druhý je celkově ovládání toho auta. Tady v Rivianu je všechno tak jak jste zvyklí. Když vám někdo pučí CyberTruck, tak vlastně potřebujete návod, jak ho vůbec nastartovat a jak ho vůbec řídit. Sem přijdete, sednete a pokud jste někdy jezdili s automatem, tak prostě víte, co máte dělat. Je tady pod volantem páčka, kterou řadíte. Je tady druhá páčka, kde máte stěrače a světla. Máte tady dva velký displeje ale před váma, tam, kde má být displej, máte displej, kde vidíte rychlost, vidíte navigaci, vidíte ty věci, které jsou důležité pro jízdu a jsou v vzorném úhlu. A pak je tady druhý velký displej, podobný tomu, co má Cybertruck. A tam jsou všechny ty piči, čundičky a nastaveníčka a mapičky a podobné věci, ale tam se za jízdy nemusíte dívat. Přijde mi to mnohem bezpečnější jsou tady krásný velký zrcátka. Je tady krásný velký zpětný zrcátko, v kterým je něco vidět. Jo? Sedadla jsou klasicky tvarovaný, takový pěkný, sportovní, dobře se v nich sedí, máte tady všechno nastavování, který má být. Máte tady střední tunel, který je nádherně udělaný, ovládání, prostor, USB-C, zavřete zepředu americky oblíbený si vystrčíte držáček na dvě pitíčka, to je taky základ. A dole věc, která mě neuvěřitelně baví, součástí výbavy je, přátelé, takový papá reproduktor. Jo, normálně si kupujete auto s reproduktorem. To je přesně to, co jsem říkal, že si myslím, že je to pro ty mladí, co si přijedou někam do lesa a tam si pustí hudbu. Hm, OK. Hele, znám spoustu francouzů, kteří to takhle dělají. Navíc tohle auto má spoustu takových jako praktických mechanických vychytávek. Třeba nádherný jsou dvě ližiny, které si buď můžete zacvaknout vzadu na korbě a na to si dát třeba ten surf nebo cokoliv, anebo si je strašně jednoduše předsvaknete nahoru na střechu a můžete vozit něco na střeše. To pěkný průsvitný okno a vám dělá ten interiér takový krásně prostorný a útulný. To je strašně fajn. Za zadníma sedačkama zvenku máte přístupný prostor, který je skrz celý to auto, protože ty sedačky jsou na šikmo a pak je tam vlastně ta korba, takže vám tam vzniká takový trojúhelníkový prostor a vy do něj můžete dávat věci, což znamená, máte uzavřený, uzamčený prostor, nejen tu korbu vzadu, a zároveň tam Rivian nabízí různé vestavby, takže pokud jezdíte kempovat, tak tam můžete mít třeba kuchyňku, podobné věci. Je tam zásuvka, další dvě zásuvky jsou vzadu a ne, nemá to ty super vychytané možnosti typu, že Cybertruckem můžete napájet barák. Rivianem fakt nemůžete, jo? Nebo nemůžete ani napájet to druhý auto. OK, je to tak. Jo? A Cybertruck má mnohem víc k autonomii. Tohle má takového jednoduchého line asistenta s jednoduchým adaptivním tempomatem a jakmile nejste na dálnici, jakmile jenom změníte pruh, všechny tyhle věci se jako strašně rychle vypínají a, a říct si. Protože tohle je auto, který prostě budete řídit vy. Tesla jde úplně jiným směrem a dokáže to těm svým zákazníkům prodat asi tohle je důvod, proč Rivian krachuje. Jo? A mně to připadá strašně škoda, protože se mi ty auta líbějí. Na druhou stranu tomu rozumím, protože efektivita prodeje v případě Tesly a Rivianu je úplně někde jinde. Byli jsme dneska v Tesla obchodě a tam byl jeden člověk a prodával auta jak na běžícím pásu. Když jsme byli v Rivianu, tak jich tam bylo devět minimálně. A za tu dobu, co jsme tam byli, a byli jsme tam asi hodinu, neprodali jediný auto. Jo? Teď to je druhá věc je jako efektivita výroby. Jo, V tom objemu ta Tesla ty auta vyrábí mnohem levnějc a, a, a to jsou všechno věci, které ten Rivian jako zabíjejí. A já doufám, že to Rivian přežije, protože se mi ty auta líbějí, ale jestli ne, tak asi jako chápu, proč to nepřežije, protože ten rozdíl v té efektivitě těch firem je obrovský. Na druhou stranu je tady vidět i obrovský rozdíl v přístupu těch lidí, té firmy k zákazníkům. Tesla už za mě trošku jako ztratila uh, tu individualitu, už už je to masovka a, a jako jinak to nemůže dopadnout, když vyrábíte pár set aut ročně. Ten Rivian jich udělá pár tisíc ročně a podle toho se potom k těm zákazníkům může chovat. Takže. Za mě Rivian je taková jako zajímavá srdcovka a mně se to líbí a líbí se mi to, protože je to klasický auto, připadá mi to jako snadno ovladatelný, takový jako praktický a přitom si to jako na nic nehraje. Když si tady do toho sednete, tak budete mít pocit jako v autě od kohokoliv jiného. jenom takový trošku vymazlenější. A jo, můžete tady mít na palubce falešný dřevo, můžete tady mít koženku. A celý ten interiér připadá mi takový mnohem příjemnější a přátelštější než v Cybertrucku, ale to je zase jako velice subjektivní záležitost. Pokud se komukoliv jinému líbí Cybertruck, já to absolutně respektuju, přeju vám to, to auto je moc příjemný. Musím říct, že třeba co se týče chování na silnici, tak ten Cybertruck jezdí mnohem jako klidnějším způsobem, má mnohem přesnější ovládání, řekl bych, že má méně aerodynamického hluku. Je to, je to jiný svezení. Tohle je takový klasický pickup. Jestli jste někdy seděli ve Fordu F-150 nebo v Ramu, tak přesně ten pocit máte tady. Se všema výhodama i se všema nevýhodama. No a každý si může vybrat, co chce. A já jsem strašně rád, že máme na výběr, že máme na výběr mezi spalovákama, mezi elektrickými autama, možná dokonce mezi vodíkovými autama. Kdo ví, úplně tomu nerozumím, která z těch technologií by pro koho měla být nejsprávnější, ale je dobře, že si můžeme vybrat. A je dobře, že si můžeme vybrat i mezi elektrickými pickupama. My v Evropě teda moc ne, ale upřímně řečeno, já bych si do Prahy pickup jako nikdy nekoupil, protože to prostě nedává sebe menší smysl. Ale tady jsme v Arizoně, tady to smysl dává a Rivienu je tady vidět na silnicích docela dost. Je tady vidět hodně i lucidů, protože tady kousíček za náma mají fabriku. Je tady samozřejmě vidět spousta klasických tesel a věřím tomu, že se brzo začnou objevovat i Cybertrucky. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů, já slibuju, že tohle je poslední video o elektroautech, co teď z této cesty dělám. Jdeme se věnovat kosmonautice, protože letíme na Bokačiku, pak jedeme do Houstonu a pak přelítáme ještě na Cape Canaveral. Takže pokud to půjde, tak vám z toho zase nějaký pěkný vlog udělám a příště se těším na shledanou. Mějte se. Ahoj.